Jak všichni dobře znáte z hodin českého jazyka, fejeton je krátký slohový útvar, který nevšedním způsobem reaguje na dobové problémy. Autor si většinou vybere zdánlivě bezvýznamný problém, který se potom snaží za pomoci svých zkušeností vyřešit. Ne vždy je to jednoduché. Tento pořad se tedy bude, jak jste jistě uhodli, zabývat právě fejetony. Módou dnešní mladé generace je žití samostatně. Chtějí volnost, žádné závazky, ale uvědomují si vůbec, jaké takové žití samostatně přináší problémy? Co takhle, když v ložnici praskne žárovka? To je potom o problém postaráno. Samozřejmě jsem si o tomto problému načetla mnohé v odborné literatuře. Takže kde nám podvádí Artušovou? Tak to bych do něho neřekla. Emancipovaná žena si samozřejmě nikdy nepřizná, že žárovku vyměnit neumí. Nezavolá proto souseda, ani se nepořídí hodinového manžela. Zbývá tedy jediné věc vyřešit sama. Ovšem, když doma nemáte štafle, ani nevíte, jakou že tu žárovku ten váš lustr potřebuje, je to složité. Dobře, místo štaflí by se dala využít židle. Problém ovšem přijde ve chvíli, když vlastníte pouze židle kolečkové. Nezbývá tedy nic jiného, než kolečka důkladně zabezpečit, aby nedošlo k jejich nežádoucímu využití, například izolepou. Když máte židli zajištěnou proti pohnutí, můžete se pustit do další části výměny žárovky, tedy přesunout židli pod lampu. Nasaďte si pracovní účes, popřípadě sněste čokoládu na nervy. Párkrát se pomodlete, nebo si vezměte sebou jako psychickou oporu některého z plyšáků a puste se do lezení. Opatrně se přidržte okrajů, záhy se chytněte vršku opěradla a... Kruci, jistě jste také zapomněli, že je vaše židle nejen na kolečkách, ale je i otočná. Přichází tedy oprava. Ovšem, jak židli zajistit, aby se přestala nejen pohybovat, ale i točit? Musíte holt využít svou inteligenci a zapojit fantazii. Možná bude nutné přikoupit si pár koleček izolepy, ale konečný výsledek stojí za to. Tedy nestojí. Ať dělám, co dělám, židle je neustále v pohybu. Zkusme tedy tuto nepříjemnou situaci vyřešit trochu jinak. Pozvěte si kamarádku. Problém přichází, když je vaše kamarádka slepá, ale i tak se dá využít. Dobrá, máme tedy spola zajištěnou židli, slepou kamarádku a oblepené ruce. Teď je potřeba zkousnout další akrobatické výkony. Je totiž nutné se na židli postavit, natáhnout ruce a vyšroubovat prasklou žárovku. Jenže ukázalo se, že výška židle ani trochu nedostačuje k použití na místo štaflí. Bude tedy potřeba její výšku zvednout. Způsobů, jak toho docílit, je mnoho. Já jsem se rozhodla pro umístění stoličky na sedací plochu kolečkové židle. Ano, při lezení na ní rozhodně půjde o více než kejhák, ale hlavně, že jsme se pohnuli z místa. Při lezení na stoličku buďte opatrní, pevně se chyťte opěradla židle a doufejte, že ještě chvíli vydrží.
Můžeme taktéž využít vaši slepou kamarádku k omezení otáčivosti kolečkového křesla, ale buďte opatrní a dávejte své kamarádce pouze jednoznačné a přímé pokyny. Nejde to? Představte si, že vám pomáhá pes a máte vyhráno. Pokud se vám podařilo živý vyšplhat na stoličku a řádně se narovnat, přistupme k další části výměny, k odejmutí prasklé žárovky. Možná vám ve stejnou chvíli jako mě probleskla hlavou nepříjemná otázka. Co když dostanu pecku? V tom případě se tedy uplatní gumové rukavice na mytí nádobí. Pokud žádné takové nevlastníte, použijte rukavice na lyže a doufejte, že nevodí elektřinu. Můžete si taktéž obalit ruce v igelitových sáčcích, ale řekněme si to na rovinu, že potom sundávání a nandávání žárovky ani vylézání a slézání z židle nebude úkol příliš příjemný a bezpečný. Máme tedy rukavice. Vyšplhali jsme znovu na stoličku a pak nějak i získali rovnováhu. Teď je nutné jednou rukou pustit opěradlo a chopit se prasklé žárovky. Doufám, že jste nezapomněli, jaká je ta prasklá. Já totiž ano. Znovu tedy využijeme slepou kamarádku, ovšem pozor, jakmile se vydá rozsvícet světla, vaši židli nebude nikdo jistit. Prosím tě, já se teďka chytnu zase tady dole a ty vstaneš. A víš, kde jsou ty rozsvíceče na zárovku? No, ano, mi malé, nevím, kde jsem já. Jsi tak nějak u postele, hele. Ah, ne, počkej. Ty to pustíš, tohleto, a půjdeš rozsvícet jednu žárovku po druhý. A potom zase přijdeš je rychle chytnout, jo? Rozsvítíš obě dvě a já zjistím, která je rozbitá. Dobře. A ne, doleva. Doleva? To ne. To je tam. Zjistili jsme tedy, jaká ze žárovek praskla a můžeme šroubovat. Představme si, že se jedná o vodovodní kohoutek. U něho také nevíte, na jakou stranu se má otáčet, takže zkusíte napřed jednu stranu a když to nejde, pak druhou. To samé platí i u žárovky. Dobře, žárovku jsme vyjmuli. Teď záleží jen na vás, jestli si necháte novou žárovku podat od slepé kamarádky, anebo raději slezete. Já to risknu. Tuto žárovku jsem objevila v jedné ze zapadlých krabic na horní poličce nepoužívané skříně. Tak doufám, že bude fungovat. Teď ovšem přichází na řadu velmi obtížná část výměny. Je totiž potřeba novou žárovku umístit do té díry po předchozí. Jakým směrem šroubovat? To vám nepovím. Má jediná rada zní, vrtejte se v tom tak dlouho, dokud se vám to nepodaří, anebo dokud nespadnete a nezlomíte si nohu. Pokud se vám nakonec podařilo umístit žárovku do dírky tak jako mě, opatrně a raději bez pomoci kamarádky slezte dolů a vyzkoušejte, zda nově zapojená žárovka také svítí. Pokud ano, můžete si zajásat. Stačí už jen uklidit pinec a jít na Facebook všem napsat, co se vám podařilo. Pokud ne, nevím. Tak daleko jsem se v té odborné literatuře zatím nedostala.